Recept na Snickers kuličky. Kešu a vleské ořechy si nakrájíme co na nejmenší kousky, poté je dáme do misky a k ní přidáme 3 až 4 lžíce arašidového másla a pak přidáme i datlovou pastu. Všechno pořádně promícháme a jakmile nám z toho vznikne taková hezká hmota, tak začneme vytvářet kuličky. Čím menší, tím lepší. Pak jsem to dala chvilku do lednice a mezi tím jsem si rozpustila horkou čokoládu, protože to je naše finále a takhle jsem to krásně zalila a nesmí samozřejmě chybět ani ochutnávka a musím říct, že to je fakt naprosto neskutečný a opravdu to chutná jak klasická Snickers bar. Takže vyzkoušejte a dejte mi vědět, jestli vám to taky takhle chutnalo. Tak se zatím mějte.